Dvojice plná elánu, který by jim mladší generace mohly závidět. To jsou manželé Solichovi. Emeritnímu profesoru Hradecké farmaceutické fakulty Univerzity Karlovy Janu Solichovi už je 85 let a jeho žena Drahomíra, která byla lékařkou, je o 2 roky mladší. Solichovi jsou i přes svůj věk stále velmi aktivní. Chcete slyšet sport? Ne, žádný. Já jsem byl junák, byl jsem škaut, byl jsem turista. Hodně jsem cestoval, ale do tělocvičny a na takové cvičení mě nikdo nikdy nedostal. Pak je, že celý život jsem nekouřil, ale to není moje, dalo by se říct, jako priorita nebo nějaká významnost. To je proto, že mi to nikdy nechutnalo. Přiznám se, že hodně lidí mě k tomu lákalo a měli z toho srandu, že to neumím ani držet, že by mě do filmu nevzali, ale mě to nikdy nechutnalo. Že? Tak, jak mě nechutnala, já nevím, když jsme byli na Moravě, Slivovice a podobně, až my jsme byli z Bratislavy vycvičeni na víně. My jsme chodili na víno, že? Takže, no a jinak pořád něco dělám, no. Pořád něco dělám. A to bylo ve svazu důchodců, nebo v radě seniorů, nebo ve vládní radě pro seniory. Manželé Solichovi i přes svůj věk stále jezdí na dovolené. Letos koncem června jsme byli týden v Itálii, v Kaorle, v takovém bezvadném hotelu s krásným bazénem, výřivkou a asi 150 metrů byla pěkná pozvolná pláž. Bylo tam teda hodně dětí, ale my jsme tam měli vyhrazená svoje jako sluneční klehátka, čili pohodlí. Dobře se šlo do moře a vzhledem k tomu, že trošku hůř chodím, jsem se nestyděla jít s hůlkou. Dala jsem si pak tu šňůrku na ruku a plavala. Tak asi to bylo neobvyklé, ale nepodávám se tomu. Vychovali dceru Martu, která je lékárnicí, a syna Petra, který se jako otec upsal farmaceutické fakultě Univerzity Karlovy v Hradci Králové. Dnes se také těší ze 4 vnoučat a 2 pravnoučat. Ještě dnes profesor Jan Solich na fakultě pomáhá. Zabývá se hlavně výchovou vědeckých pracovníků. Teď jsem psal posudek na kandidátskou práci na PhD. Teď budu psát zase na... Už mám jako dopis, zrovna tam odpovídám, pak zase chtějí nějaké materiály kolem skript a tak. No takové věci, kde je potřeba podpis anebo dobrozdání profesora, tak to udělám, no ale normálně nepřednáším, neskouším. Přednášet bych nevydržel, po hodině mě hlas jako skončí. A kamarádi otorinolaryngologové říkají, co chceš, namluvil ses dost. I když do Hradce Králové přesídlili po působení na farmaceutických fakultách v Brně a Bratislavě, nelitují. Je to pro nás pěkné město. Nikdy jsme nečekali, že tu budem, pač já jsem Ostravák, pak jsem byl v Brně, pak jsem byl v Bratislavě na fakultě, oženil jsem se v Brně. No a nikdo nečekal, že skončíme. Hradec jsme znali z průjezdu do Krkonoš a vždycky se nám líbilo pro svoji takovou, dalo by se říct, uspořádanost, pořádek a podobně. Že? No a když potom tady přišla fakulta, což bylo výborný, až v Praze by nezískala to, co získala tady. Až to, co Hradečáci slíbili, to všechno splnili. Nová budova, teď se nakonec staví ten obrovský vědecký soubor, jenom proto, že Praha nemůže z Evropské unii dostat peníze, tak je dostane Karlova univerzita tady do Hradce Králové. Takže já bych řekl, je to malé město. Poznal jsem tady, co je pravý Čech. My Moraváci je odlišujeme, Čecháčky. To je ten malý český člověk a tady bohužel to tak je. No. Ono to, jak bych to definoval, je to tím, že když přijde Moravák nebo Ostravák, něco potřebuje, zaklepe, řekne ahoj nebo dobrý den, potřeboval toto. Tady Hradečák přijde a nejmín 10 minut mluví o tom, že nechce někoho obtěžovat a že toto, a pak já říkám, tak o co jde, jo? Takže to jsou takový. Ale jinak my jsme tím, že jsme žili v tom mini kolektivu fakulty, což většina lidí přešla,
z Bratislavy a byli tady, anebo přišli tady i profesoři na lékařskou fakultu z Moravy, tak jsme vždycky říkali, to zdravé jádro je tady.